Dobrý večer, vítáme vás na našem novém zbrusu, novém teatromatu, což je v podstatě divadelní automat, v kterém vy, diváci, budete moci rozhodovat o postupu celého příběhu tak, jak se bude celý večer vyvíjet, a to zcela podle vás. Tak, bude se před vašima očima odvíjet příběh, poměrně zajímavý příběh jedné slečny, a její pouť od někud někam, nebudeme zatím prozrazovat přesně podrobnosti, a vy v několika přesně vymezených okamžicích budete mít příležitost ovlivnit, jak se tato slečna rozhodne. Dokonce nejenom ovlivnit, ale přímo určovat cestu, kterou se její osud bude vyvíjet. To je poměrně zajímavé, stáváte se v podstatě spoluautory celého tohoto představení a bude vlastně zcela na vás, jak její příběh, její osud se bude odvíjet a jak vlastně skončí. Vždycky budou dvě možnosti. Pro snazší orientaci budou odlišeny barevně. Bude tu vždy červená cesta a zelená cesta. A vy vždycky v hlasování určíte, kterou cestou zkrátka děj bude pokračovat dál. Později v průběhu představení, možná hned při té první příležitosti, se vyzkoušíme, jak hlasovat. To teď rozvíjet ještě nebudeme, na to bude čas později. Ano, budou tady takzvané dva druhy hlasování. Jedno krátké, kdy vám podrobně vysvětlíme možnosti, které zkrátka se před vámi odvíjejí. A jedno, a pak tam bude ta druhá možnost, to je takzvaný kraťas, to znamená jenom tak skočíme, vy rychle zahlasujete a pokračujeme v ději dál, abychom se příliš nezdržovali. Přesně tak, takže já to pokusím zrekapitulovat, jak říkal Ondřej, bude jedno hlasování krátké a druhé kraťas. Tak, měl jsem samozřejmě na mysli jedno krátké a jedno dlouhé. Vážení přátelé, pokud jsme si vysvětlili všechno, co je potřebné, tak se připravme. My zapínáme teatromat. Hrajem! No tak jak z toho úvodu možná bude patrnost ukázky, tak jde vlastně o to, že diváci rozhodují vždycky několikrát během představení vlastně ze dvou variant, kam se děj má odvíjet dál. To znamená, že tady vzniká taková vlastně takový strom, takový rodokmen, kdy se neustále vlastně nějakým způsobem jako dá z jedné situace, která nějakým způsobem končit, vybrat následující ze dvou a ty další a tak dále. To znamená, že se nám rozšiřuje vlastně paleta těch možností a pokaždý, když přijde divák, tak by měl vidět nebo měl mít možnost, pokud diváci zahlasují jinak, trošku jiný představení. Takže v tomhle tom vlastně je ten princip pro nás zajímavý, že tušíme, že třeba když někdo přijde dvakrát nebo víckrát, tak pokaždý stejně jako v tom kinoautomatu, kterým jsme se mimochodem teda inspirovali, by měl vidět něco jiného. Dobrý den. A dobrý den. Tak kam to bude, slečno? Já bych prosila jednou do Prahy. Do Prahy a kam přesně? Na hlavní nádraží. Dobře, tak já píšu jednou Praha, Vilzonovo nádraží a odkud pojedete? A tu. Takže České Budějovice, Praha. To bude 169 km. A kolik to dělá? To dělá 169 korun. 169 korun? Není to vám nějaký moc, nezdá se vám? Já to víte, zdá, nezdá. Tak jedete nebo ne? Ano. Z dvojky vám to právě objíždí. Ježišmarja, tak děkuju, naschle. Hodně štěstí. Ono se to nezdá, ale těch možností samozřejmě přirůstá nějakou geometrickou řadou, takže se to musí udržet v nějakých mantinelech. Nicméně to bychom možná prozrazovali příliš hodně a pouštěli do kuchyně, což není asi cílem.
Což samozřejmě my jsme, i když jsme právě se inspirovali s tím Kino Automatem, tak jsme si to celý jakoby přehráli a všechny ty varianty zjistili jsme, kde vlastně spočívá celé kouzlo věci. Nicméně samozřejmě, říkám, těch situací je tam celá řada, těch zvratů je tam celá řada, ten děj se různě kroutí, vrací se zpátky do některých momentů, odvíjí se zase úplně jinam, takže pokaždý by to mělo být vlastně jiný představení. Samozřejmě máme situace, kdy tušíme, že diváci budou volit určitým směrem. Je to taky, to se taky vlastně i v tom Kinoautomatu objevily některé situace, kdy vlastně téměř vždycky diváci volej tu jednu variantu, tak něco podobného tam máme taky, ale jinak je to vlastně půl na půl a nikdy nevíme, jak to dopadne. No těch konců samozřejmě by mělo být víc. Tam samozřejmě tím, jak si dovedeme představit, že to geometricky narůstá, tak samozřejmě na tom konci tím, že to je vlastně minimálně šest hlasování podle toho, jaká je to varianta, kde jsou vždycky dvě možnosti, tak v podstatě by to mělo být šest na druhou možností, to znamená na konci by mělo být 36 konců. Jo. Upřímně řečeno, to by bylo tak strašně moc konců, že to bychom nezvládli, to znamená, že tam se vždycky několik těch variant vlastně slejzá do menšího počtu konců, s tím, že ale vždycky ta cesta k tomu konci nějakým způsobem jako je úplně jiná. Jo. To znamená, že samozřejmě nenabízíme dopředu 36 konců, a protože to bychom se asi zbláznili a hlavně opravdu jako náročnost toho, kdy vlastně člověk má naskoušeno mnohem víc z toho představení a využije se vlastně jenom úzký proužek, je tak šílená, že jako sami jsme zvědaví, jak to dneska na té premiéře zvládnem, jestli se podaří prostě nějakým způsobem nasadit tu správnou jako variantu v tu pravou chvíli, no, tak to bude velký dobrodružství. Podstatná vlastně jako součást toho představení jsou projekce, které jsou za náma, které vždycky právě umožňují rychlou změnu těch prostředí a protože ty situace jsou relativně krátké, aby vlastně nějakým způsobem mohlo vždycky se dojít k dalšímu rozhodování, tak jsou to právě tady tyhle ty animace, které nám pomáhají v tom, aby se divák zorientoval, kde vlastně jsme se ocitli. Jo. To znamená, že vlastně tady i celá řada těchto variant těch animací je to pro nás zatím taková asi jako technicky nejnáročnější hříčka. A teda animace těch je teda skutečně takový počet, jako je počet všech možností a všech rozhodnutí. Přesně tak, to by vůbec nešlo bez nich vlastně. A kdo je autorem animací? Autorem animací je Kateřina Bažantová, ale ta je vlastně autorem těch grafických návrhů a ty animace jako takový dělal Libor Pixa, což je animátor, absolvent FAMU, který to vlastně celý rozhejbal. Haló? Tak, a je tu opět ten magický moment. Ano, vy teď právě budete rozhodovat, kdo se Aleně dovolal do situace, která, jak tušíte, je tak trochu napjatá. Alena má celou řadu starostí s tím připravovat se na svůj konkurs, kvůli kterému přijela do Prahy. A teď jí někdo volá. A kdo to tedy může být? Jsou tu dvě možnosti, dvě cesty. Jedna cesta volá jí Moritz, konceptuální umělec, kterého už jsme viděli v předchozích scénách. Ano, a nebo je to ten umělec, se kterým strávila právě díky vaší volbě poměrně takovou divočejší noc. A potom druhá možnost je, že volá přítel. Přítel z Českých Budějovic. A to je postava, kterou jsme nejenom, že ještě nevěděli, ale dokonce jsme o ní ještě ani neslyšeli. Jsme ani nevěděli, že Alenka má nějakého přítele. Na druhou stranu je to samozřejmě určitá výzva, protože tu postavu jsme nejenže neviděli, ani nevíme, co je a jak by mohla osud Aleny v Praze ovlivnit.
jak vůbec Alena zareaguje na svého přítele po noci, kterou strávila s Maurisem. To všechno je teď ve vašich rukou. Proto se připravte, začneme hlasovat pro jednu z těchto možností. Zelená varianta volá přítel z Českých Budějovic, anebo? Červená varianta volá Maurice. Právě teď se připravte hlasování.